Ta klíčová věc pro to, abyste měli maximální brzdný výkon a ideální brzdný výkon, tak je tam, kde to je opravdu jako extrémně nebezpečný, tak jsou silniční kola. Jak to poznat jako laik, který vlastně sedne na kolo a jede? Zdar! Pokračujeme dneska druhým dílem o brzdách. Pokud jste neviděli předchozí video, kde jsme se věnovali brzdám obecně jako takovém principu tomu, jak vlastně fungují, jak funguje třmen, jak funguje páka, případně na co je hadice, tak rozhodně doporučuji se podívat. Je to předchozí video, případně vám ho připnu tady takhle do rohu. Mimochodem, když jsem to nahrál, tak jsem si samozřejmě všiml, že jsem neřekl jednu podstatnou informaci, která se vlastně pojí s těma hadicema, respektive s těma braided hadicema, který mají ten železný oplet, tak ta nejdůležitější vlastnost těch hadic je v tom, že ten železný oplet zabraňuje roztahování té hadice jako takový. Protože ta teorie je taková, že vy když vlastně zmáčknete páku a brzdové desky se vám zaklesnou vlastně do kotouče, tak někde podél nebo na té dílce té hadice, tak se může zvětšit vlastně jakoby objem nebo ten průměr té hadice, takže ten tlak, který by měl jít vlastně do toho třmenu, tak se právě ztrácí v té roztažnosti toho materiálu. Čemuž by právě ten železný oplet měl zabraňovat, a proto se tyhle brzdové hadice s tím železným opletem používají vlastně u závodních aut, u závodních motorek a mimo jiný i u kol, kde je vyžadovaný maximální výkon a samozřejmě odolnost. Takže to je jenom tak na úvod. Než se pustíme do toho dnešního tématu, tak bych vás opět rád požádal o odběr. Pokud máte rádi tenhle druh videí a máte rádi moje videa, tak dejte odběr, mě to pomůže v dosahu z toho kanálu a díky tomu se budu moct dostat případně k dalším věcem a k dalším eventuálně firmám, který by mi mohli poskytnout nějaký materiál na to, abych vám ho tady mohl předvést, který mě bude zajímat. Nebudu to dál roztahovat, pokud byste chtěli vědět, proč jsou odběry důležitý, tak jsem na to natočil video, který je připnutý na tomhle kanálu jako úvodní, tak mrkněte na něj. Pojďme na dnešní téma. Jak jsem asi naznačil, tak dnešní téma je druhý díl ohledně brzd a dneska se podíváme na to, co samozřejmě přímo ovlivňuje brzdný výkon jako takovej, což jsou samozřejmě kotouče a brzdové desky, ale začneme nejdřív kapalinama u brzd. Ty kapaliny jako takový, tak máme dvě takové hlavní skupiny. Jedna z nich tak jsou dot kapaliny nebo brzdové kapaliny a další tak je minerální olej. Byly nějaké pokusy s dalšíma médiama brzdnejma, ale ty tady nebudeme rozvádět, protože to nemá žádný smysl. Začneme nejdřív tou dotkou, protože dotka jako taková, tak dlouho to byla doména SRAMu, ale samozřejmě nejenom SRAMu, ale i dalších firem. Nicméně dotka jako taková tak se používá i v automobilovém a motoprůmyslu. Z jednoduchého důvodu dotka jako taková tak je přímo dělaná na brzdový vedení, na brzdové soustavy. Dotku jako takovou tak máme samozřejmě různý druhy, nicméně ty kapaliny jsou mezi sebou mísitelné. Konkrétně máme DOT 3, DOT 4 a DOT 5.1. Tyhle tři kapaliny tak jsou mezi sebou míchatelný, nicméně já osobně jsem se nikdy s trojkou nesetkal. Vesměs všechny brzdy, které jsem měl v rukách, tak byly pouze na 4, případně 5.1. Pozor, existuje i DOT 5. To rozhodně není mísitelná kapalina s ostatníma dotkama. Má to úplně jiný základ vlastně ty kapaliny jako takovej, kdy 5.1 a 4 tak jsou vlastně glykolový, zatímco 5 tak je silikonová, takže pozor, určitě nesplést a nemíchat. Na první pohled to poznáte podle toho, že 5.1 a 4 tak jsou spíš takový jako průhledný, nebo mají takový jakoby béžový nádech, ale vesměs jsou to spíš průhledný kapaliny, zatímco 5 tak je taková fialovo-temná, až jako černá, dalo by se říct, takže určitě nesplíst a nemíchat. Dotka jako taková
tak je jasně daný standard kapaliny, takže všechny značky, které jsou na trhu, tak mají stejné složení a můžete míchat značky mezi sebou. Výhoda toho je, že dotku vlastně seženete de facto za pár korun na téměř kdejaký benzínce, takže v tom směru je to poměrně hodně rozšířená kapalina, nejenom v cyklistice, ale obecně prostě na tom trhu a má tu jasnou výhodu tady v tomhle tom. Další výhodou by mohlo být to, že dotka vlastně nestojí nějaký enormní množství peněz, je to normálně běžně dostupná kapalina. Dotka jako taková tak má samozřejmě i nějaké svoje nevýhody. Jednou z těch nevýhod tak by mohla být to, že je vlastně hydroskopická, to znamená váže na sebe molekuly vody, případně molekuly vlhkosti i takhle ze vzduchu, takže když máte brzdy, které jsou vlastně obhospodařované pomocí dotky, ať už je to 5.1 nebo 4, tak vždycky do sebe saje vzdušnou vlhkost. Takže, jak jsme si říkali minule, tak okolo třmenů nebo okolo pístků, mezi pístkem a třmenem, tak je těsnění, který, když je porušený nebo je nějakým způsobem špatný, tak může vlastně propouštět právě tu vzdušnou vlhkost do toho vedení. To má za následek to, že se snižuje bod varu a vlastně udávají se dva údaje bodů varu. 4 nebo 5.1, tak tam má bod varu někde okolo 270 stupňů. Nicméně v případě, že se jakoby namočí, že nasaje nějaké množství vlhkosti, tak v závislosti na tom množství, tak ten bod varu vlastně klesá. Není to tak, že by vám klesl samozřejmě na bod varu vody někde na těch 100 stupňů, nicméně pořád, pokud máte brzdy, které jsou třeba rok, 2 starý, neměnili jste uvnitř kapalinu, tak ten bod varu může klesnout klidně i pod 200 stupňů, což jsou teploty, na které se můžete poměrně běžně dostat vlastně při nějakým jako extrémnějším ježdění, při sjezdování někde na těžkých, rychlých tratích, tak to určitě není problém se na takhle vysoké teploty dostat, které už jsou vlastně hraniční pro to, aby ty brzdy fungovaly. Protože v okamžiku, kdy vám začne ta kapalina uvnitř toho vedení vařit, tak se začne měnit na plyn. A v takový okamžik samozřejmě ty brzdy nejsou tak tvrdý, tak jak by byly potřeba, takže na to pozor. Z toho důvodu vlastně se doporučuje měnit tu kapalinu minimálně jednou za rok. Pokud někdo jezdí opravdu extrémně, jako extrémně hodně, v extrémních podmínkách, tak určitě není na škodu to dvakrát za rok vlastně vyměnit. Jak jsem říkal, dotka není kdo ví jak drahá kapalina, takže jestli ušetříte 20 korun, tak je to fakt hodně. Takže určitě doporučuji vyměňovat. S tou hydroskopickou vlastností tak se pájí ještě jedna věc, a to je to, že určitě doporučuji kupovat takovýhle malý balení nebo ještě menší. SRAM dělal svýho času ještě vlastně menší balení než bylo toto. Má to poměrně dobrý důvod, protože i když je ta kapalina vlastně otevřená, nebo vy když ji poprvé vlastně otevřete, tak ta kapalina v podstatě takhle, jak je otevřená, tak to určitě nenechávejte, protože to samozřejmě saje tu vlhkost vlastně z atmosféry. Nicméně, i když je zavřená, tak to nemusí dostačovat a určitě je lepší si tam dát nějaký třeba sáček nebo igelit, který vlastně dáte pod to víčko, případně najít nějakého výrobce, který dělá opravdu dobře uzavřený to víčko, tak aby se ta vlhkost dovnitř nedostávala, protože i v tomhle množství to saje vodu. Takže pokud to máte na domácí účely, určitě si kupujte co nejmenší balení, na to odzdušnění těch brzd ty kapaliny opravdu hodně nepotřebujete a máte menší riziko, nebo respektive utratíte menší množství peněz za množství kapaliny, které se vám neskazí eventuálně. A když už se skazí, tak to není velké množství, takže doporučuji kupovat prostě menší balení. To stejný na krám, pokud pracujete na servise, určitě si nekupujte 30 litrový barely, protože to je spíš jenom na škodu a ta dotka vlastně vám zdegraduje, což je jedna vlastně z těch největších nevýhod dotky jako takových. Další nevýhoda dotky
tak určitě je to, že dotka není úplně friendly, co se týče nějakého dotyku nebo kontaktu s kůží, případně s dalšíma věcma. Typicky dřív u některých brzd, které třeba neměly dobře ošetřené povrchové úpravy, tak jste se mohli setkat s tím, že okolo ozdušňováku tak byly vyžraný vlastně takový plotny od té kapaliny. Takže určitě při ozdušňování je lepší používat rukavice a v případě, že se vám to někde vylije, tak okamžitě vzít vodu a umýt to vodou a utřít nějakým hadrem, ideálně papírovým vlastně do sucha, tak abyste nikde neměli tu vodu, teda tu dotku na povrchu. Takže to je jedna z dalších nevýhod dotky jako takový. Tak, pojďme se mrknout na ty minerální oleje jako takový. Minerál a brzdová kapalina DOT tak můžou mít podobný body varu. Samozřejmě záleží, jak to ten výrobce té konkrétní kapaliny nebo toho minerálního oleje vlastně navrhne a vyrobí. Z toho může plynout, nebo samozřejmě minerální oleje, tak ty standardizovaný nejsou, takže typická situace je, že co výrobce, to originál brzdová kapalina. Samozřejmě někteří výrobci napříč tím trhem tak sdílí ty kapaliny. Někteří výrobci brzd tvrdí, že můžete použít jakýkoliv olej, někteří výrobci brzd tvrdí, že musíte použít ten jejich konkrétní olej. Rozhodně bych osobně doporučoval držet se toho, co říká výrobce, to znamená používejte ten olej, který vám přímo doporučí, pokud není stanoveno jinak. Má to úplně jednoduchý důvod, pokud z nějakého důvodu budete potřebovat ty brzdy reklamovat a budete tam mít jinou kapalinu, než která je určená tím výrobcem, tak reklamace je zamítnuta. Takže minimálně z toho úhlu doporučuji se držet toho, co vám ten výrobce doporučuje. Nicméně, to není jediný úhel pohledu, kvůli kterému byste se toho měli držet. Ty další důvody tak jsou samozřejmě v tom, že každý výrobce tak si navrhuje vlastní gumový těsnění, který vede nebo který drží ty gumové pístky, případně je samozřejmě uvnitř páky, někde okolo toho primárního pístu vlastně uvnitř páky jako takový, tak to těsnění, který je v celém tom systému, tak je navržený přesně na tu kapalinu, na kterou to ten výrobce specifikuje. Je to právě z toho důvodu, že každá ta kapalina tak má různé vlastnosti. Některé jsou hustší, některé jsou řidší. Typický kontrast může být mezi novým a starým minerálním olejem od Shimana, kdy na původní staré brzdy, dneska už staré brzdy, tak ta kapalina byla spíš taková růžovější, byla malinko hustší než právě na nový brzdový páky a brzdový třmeny vlastně od Shimana XTR, XT. Teďka nevím, jestli se dostali ještě dál do Reselixa nebo do DLRčka, to asi není podstatný. Každopádně do XTR a XT nových, který vyšly vlastně s bezdrátovým Shimanem, tak mají jiný olej. Ten olej je řidší a je takovej spíš do oranžova, zase záleží pod jakým světlem se na to díváte, ale spíš je oranžovější. Takže určitě doporučuji se držet toho, co ten výrobce vlastně specifikuje. Není to samozřejmě, nebo ty rozdíly nejsou samozřejmě jenom v té hustotě, ale i v těch vlastnostech jako takových. Takže ty aditiva, které jsou uvnitř té kapaliny, tak můžou být všelijaký. Každý ten minerální olej může jiným způsobem mazat. A ta barva, nebo ten rozdíl v té barvě je, řekl bych, až to poslední, ale je to typický, podle čeho poznáte ten konkrétní minerální olej, který do těch brzd patří. Takže konkrétně SRAM používá od Maximy nebo výrobce Maxima, tak to vyrábí pro SRAM, ale samozřejmě existuje třeba Royal Blood, který je od Magur, ten je zase typický modrej, případně, jak jsem říkal, tak růžový nebo takový oranžovější od Shimana. Samozřejmě pak tady máme různý třetí výrobce, kteří, řekněme, nevyrábí brzdy, což může být třeba i případ toho Motorexu. Takhle. Samozřejmě můžete to míchat,
není to tak, že by vám jako někdo za to utrhl hlavu. Dělejte si, co chcete, je to každého samozřejmě zodpovědnost, ale osobně to nedoporučuji. Osobně doporučuji se prostě držet toho, co vám ten výrobce doporučuje. Rozdíl samozřejmě mezi dotkou a minerálním olejem tak je hlavně v tom, že minerál odpuzuje vodu. Zatímco dotka ji vlastně jakoby vsakuje do sebe nebo se s ní dokáže poměrně pohodlně mísit, tak minerál je hydrofobní. Takže tohle to může způsobovat poměrně velké nepříjemnosti v případě, kdy se vám do brzdového systému dostane voda, protože voda je vlastně vždycky těžší než ten olej. A když budete mít brzdový třmen samozřejmě na předním kole tímto způsobem, tak ta olej nebo ta voda bude prostě v tom nejnižším bodě té brzdy a nejnižší bod je vždycky třmen, nebo na přední brzdě určitě je vždycky nejnižší třmen a ve třmenu je, nebo nejrychleji stoupá teplota. Takže těch 100 stupňů, při kterých vaří voda, opravdu můžou být fatální. Mně osobně se to nikdy nestalo a nikdy jsem se s takovým případem nesetkal, nicméně pozor na to, může to být poměrně komická i nebezpečná situace, takže rozhodně opět platí, že brzdová kapalina by se měla pravidelně měnit s tím, že u toho minerálu tak se doporučuje kolem 2 let. Není to jako u dotky, že každý rok. Každopádně zase, pokud jezdíte opravdu hodně, tak se doporučuje spíš nebo úměrně k tomu prostě přistupovat i k tomu servisu. Tak to prostě je. Další rozdíl oproti dotce tak je ten, že minerál není závadný, alespoň co se týče vlastně toho kontaktu třeba s kůží, případně s dalšíma materiálama, třeba právě anodizace na brzdách, případně na třmenech, tak tomu řekněme negativně neprospívá, když to tak řeknu. Každopádně, pokud se vám samozřejmě minerál anebo i dotka dostanou na brzdové desky, případně na kotouč, tak většinou pro ty desky a pro ten kotouč tak je to konečná, protože to z toho prostě nedostanete. Záleží, jak je to množství, ale v 95% případů to z toho prostě nedostanete a máte vlastně věci, které musíte zase vyměnit. S tím samozřejmě souvisí to, že tím, že každý ten výrobce tak si dělá ten minerální olej svůj, tak tady najdete prostě minerální oleje od 50 korun až do několika set korun, klidně až tisíců, záleží na té měrné jednotce. Každopádně minerální oleje typicky bývají zkrátka dražší než kapalný dot a ten výrobce prostě si může stanovit, co chce. Nicméně zase, když si vezmu minerální olej, který si můžu koupit ve velkém balení, který je litrový a budu věrnej tomu systému brzd, tak zase tu kapalinu mám prostě na několik let, protože jak jsem říkal, minerální olej tu vodu odpuzuje a nedegraduje vlastně tak rychle jako dot kapalina. To, co degraduje vlastně minerální olej, tak je samozřejmě teplota, případně UV záření, na to taky může mít vliv, takže určitě to nenechávejte v autě za oknem, ale uskladňujte to někde doma na temném místě, ideálně samozřejmě uzavřený, tak aby se dovnitř nedostal prach a bordel. Každopádně teplota jako taková, tak i v tom vedení vlastně brzdovým nebo v té brzdě, tak snižuje tu životnost. Nicméně, aby se měnily vlastnosti vlastně minerálního oleje, tak musí provařit, respektive aby se opravdu výrazně znehodnotil ten minerální olej, tak musí provařit vlastně v celém svém objemu v rámci té brzdové páky nebo třmenu, vlastně zkrátka od třmenu až po páku, tak to musíte provařit celý, aby se nějak výrazně změnily ty vlastnosti. Tady ale může platit i to, že tím teplem, tak ta kapalina mění svoji barvu a nutně nemusí znamenat, že černá kapalina je vlastně zničená nebo špatná. Pozor, nicméně u Shimano brzd může se stát taková, řekněme, trošku jako blbá věc, která se nemusí nutně hodit. Tím vlastně, jaký má Shimano brzdy, jaký mají postup ozdušňování, kdy vy vezmete vlastně kalíšek, který namontujete
do brzdové páky a potom vlastně jenom mačkáte páčku a tím vlastně vyozdušňujete tu páku a ten systém jako takovej. Tak pozor, pokud tohle děláte opravdu pravidelně a dlouho, tak nezapomeňte na to, že občas musíte vyměnit tu kapalinu v celém svém objemu, protože vy sice v té páce máte novou kapalinu, ale ve třmenu máte pořád vlastně prach, nečistoty, které vznikají právě obrušováním brzdových desek a kotoučů. Takže určitě čas od času i u Shimano brzd, který se vlastně ozdušňují úplně jednoduše, tak určitě není na škodu prostě i ze spodu do třmenu namontovat nějaký sběrný pytlík, případně injekční stříkačku a nazbírat do ní vlastně tu starou kapalinu. Tak, to by bylo jenom na úvod. To bychom měli kapaliny a nyní se vrhneme na konstrukci kotoučů a pak ještě na desky. Než se dostaneme k těm kotoučům, zase jako takovejm, tak si ještě pojďme na úvod říct, co vlastně ovlivňuje ten brzdný výkon jako takovej. Protože vy musíte nejdřív jakoby vědět, co potřebujete ubrzdit, což je typicky člověk nebo kolo, takže nějaká hmotnost, protože jiný nároky na brzdy bude mít člověk, který váží 100 kg, 120 kg a víc, a jiný nároky bude mít člověk, který váží 30, 40, 50, 60 kg. Zkrátka, pokud je někdo dítě nebo velký dospělák, tak asi nebude nutně potřebovat úplně ty stejné brzdy, ale bude potřebovat nějaký konkrétní brzdy na sebe. Další věc, která samozřejmě dál ovlivňuje to brždění a to, kdo na tom kole jede, tak je nějaká úroveň toho skillu toho člověka, co je schopný vlastně ještě uřídit, jakou rychlost. Pokud někdo, řekněme, nemá úplně velkou toleranci k rychlosti a k riziku zrakvení se, tak samozřejmě bude brzdit asi intenzivněji, déle a více než nějaký profi rider, který jezdí svěťák a který de facto opravdu ladně kontroluje svoji rychlost a neustále je schopný letět prostě 50-60 v lese mezi stromama. Takový člověk zase asi nepotřebuje úplně ty nejsilnější brzdy na trhu, ale potřebuje, řekněme, spíš maximální kontrolu pro to, aby vlastně jednoduše dokázal tu rychlost vlastně korigovat. Takže to je, řekněme, nějaký base point. A druhá věc je samozřejmě, čím budete brzdit, což jsou vlastně ty konkrétní brzdy. Není to ale jenom o brzdách, i když samozřejmě máme dvoupístkový, čtyřpístkový, eventuálně i šestipístkový třmeny, ale i každý ten třmen tak má různé velikosti pístků. Dvoupístkový třmeny, kde jsou zkrátka jeden a druhý pístek na každé straně, tak typicky ty pístky bývají poměrně velký, řekněme, že se budeme pohybovat někde klidně od 10 mm do 15 mm i víc, jakoby na tom průměru, ale pak samozřejmě, když máte čtyřpístkový, tak čtyřpístkový třmeny nebo brzdy, tak mají různý průměry těch pístků, tak aby si každý našel to svoje, řekněme, od nějakých lehkých čtyřpístkových trailových brzd až po vlastně obrovský kotvy, které jsou určený pro DHčko, enduro, e-bajky samozřejmě, jako jsou třeba Maveny. Samozřejmě, když vezmeme třeba tady G2 třmen a dáme ho vedle Mavenovýho, tak ten Mavenový je skoro dvakrát tak velký, přesto, že má stejný počet vlastně těch pístků. Takže to by byla jedna věc vlastně, a to jsou ty brzdy, čím vlastně brzdíme. Nicméně tohle souvisí, to, jak vlastně ty brzdy brzdí, tak poměrně úzce souvisí samozřejmě s pláštěma, protože vy potřebujete ten brzdný výkon nějakým způsobem přenést na zem. Když budu mít ty nejsilnější brzdy na trhu, co existují, budu mít Maveny a k tomu si vezmu Aspeny pláště od Maxisu, které jsou úplně hladký, tak se asi dá očekávat, že spíš budu hodně smykovat, ale efektivní brždění, tak o tom nemůže být de facto ani řeč, takže úměrně k plášťům musím mít zvolený brzdy, respektive je to spíš naopak, k brzdám musí mít úměrný pláště, takže asi nemá úplně smysl dávat Maveny na cross-countryový kolo a naopak nemá smysl dávat cross-countryový brzdy na sjezdový kolo. To zkrátka bude nějak fungovat, ale nebude to vlastně vždycky ideální, takže pláště do tohohle určitě mluví taky.
A v neposlední řadě tak je to samozřejmě kotouč a brzdové desky. Začneme těma kotoučema nejdřív, kdy samozřejmě kotoučů je miliarda, prostě všelijaký jsou kotouče. Tady mám takový jeden možná nejapný vtip na začátek. Pokud jste debil, tak si kupte hliníkový brzdový kotouč. Pokud jste bohatý debil, tak si kupte karbonový brzdový kotouč. Rozhodně nedopadnete dobře ani v jednom případě. Každopádně brzdy, nebo brzdový kotouče, tak můžeme řekněme dát do 2 kategorií hned na začátku, a to podle způsobu uchycení. Tohle je magurácký kotouč, ale tady jde o ten střed, kterým se to uchytává na kolo nebo na náboj, a tady máme vlastně centerlock. Oproti tomu tak samozřejmě existují ještě 6děrový kotouče, který, jak asi název napovídá, tak ty kotouče vlastně mají 6děrový uchycení, což je právě tady tohle. Takže máme tady 1, 2, 3, 4, 5, 6 vlastně paprsků s dírou, takže 6děrové kotouče. Na trhu asi najdete mnohem víc těch 6 dírů, ale v dnešní době už poměrně jako není vůbec problém sehnat velmi kvalitní, nebo o tom se ani nemusíme bavit, ale de facto jakýkoliv kotouček, který si zamanete jako centerlock. Samozřejmě neplatí, že každý výrobce dělá každou variantu, ale už i těch centerlockových tak je pořád docela dost, nebo více a víc. Nicméně pořád prim hrajou samozřejmě ty 6děrový, které jsou zkrátka univerzálnější. Typicky 6 díry najdete na bajkách, ale existují samozřejmě i silniční kola se 6děrovými kotoučema. Naopak centerlock je spíš dominanta vlastně silničních kol, ale samozřejmě najdete to i na bajku, což je třeba i ten případ, ale to je normálně z e-bajku, z mýho kola, který jsou ty kotouče vlastně nový. Samozřejmě všechny kotouče, nebo co mají dál ty kotouče společný, ať už jsou na centerlock nebo na 6 děr, tak je většinou materiál. Bývá to vlastně ocel nebo nerezová ocel. Většinou ty kvalitnější kotouče tak nenajdete prostě z nějakého levného měkkého železa, který vlastně nic nevydrží. Takže většinou je to nějaká nerezová ocel, vlastně ze který se vyrábí právě ty kotouče. Existují potom i samozřejmě sandwichový kotouče, což je hlavně doména Shimana, která je asi jako nejznámější na tom trhu, kdy vlastně máte z nerezové oceli ty hlavní kontaktní plochy, kde vlastně ty brzdové desky vlastně brzdějí, a uvnitř mezi těma 2 plochama tak je nějaká hliníková vložka, nějaký hliníkový plech, který vlastně by měl odvádět teplo od toho kraje do středu. Další věc, která je vlastně společná, tak jsou samozřejmě průměry. Ty kotouče, ať už máte centerlock nebo vlastně 6 děr, tak se dělají v různých průměrech. Typicky tak se dělají od nějakých 140 mm do řekněme 220-223, záleží na konkrétním výrobci. Existují i 240kový kotouče, ale to si myslím, že se úplně jako neobjevuje na trhu nějakým způsobem jako pravidelně, spíš je to jako opravdu hodně výjimečný. Já osobně jsem 240 ještě neviděl naživo, neznám nikoho, kdo by to měl. Pokud by někdo takový existoval, tak mi to napište určitě do komentáře, určitě mě to zajímá, a napište mi, jak se vám kontroluje to brždění, pokud byste ho měli. S těma průměrama tak dál souvisí to, že ty kotouče dneska mají různou sílu toho materiálu. Dřív, de facto opravdu hodně dřív, třeba 10 let zpátky a ještě víc, tak standard byl 1,8 mm, co se týče síly té brzdné plochy. Nicméně postupem času, jak se jezdí rychlejc a rychlejc, tak potřebujete i něco silnějšího. Takže máme 1,8, pak máme vlastně 2 mm kotouče a pak existují ještě 2 trojky. Případně existuje od minimálně jednoho výrobce, o který vím, což je firma nebo značka Hope, tak existují 3,3 mm takzvaný vented kotouče, který jsou opravdu drahý, jsou opravdu masivní, ale tím, že mají vlastně 3,3 mm a zároveň ten kotouč je opravdu
silně větraný. Není to takhle jako standardní kotouč, jako mám třeba tady v ruce. Ten kotouč je opravdu jako spíš svýma vlastnostma a konstrukcí hodně výjimečný, tak ten kotouč tím, jak je tlustý, tak se vejde jenom do jejich vlastních třmenů, což jsou, myslím, V4 třmeny. Když bych to řekl blbě, tak když tak někdo opravte. Mně se to nechce teďka hledat. Myslím, že to ale tak je, takže pokud by někdo byl opravdu jako těžký a potřeboval jako hodně chladit ty kotouče, nebo by se mu ten systém přehříval, tak má možnost jít vlastně tady do tohohle z toho. Pro, řekněme, většinu lidí, kteří se pohybují v normálních hmotnostech a jezdí jako normálníma rychlostma, tak se budeme bavit o tom, že většině lidem budou stačit prostě od těch 2 mm po ty 2.3, řekněme, a průměry někde okolo 200 nebo 180 až 220, řekněme, je pro tu naši disciplínu nebo pro tu disciplínu, na kterou se zaměřuju, tak je vlastně standard. Naopak na XCčku, třeba případně na gravelu nebo na silnici, tak často najdete i 140, typicky na zadním kole, což mě osobně nedává úplně smysl, ale na některé kola to jde dát i dopředu, i když u třeba cross-countryových kol s odpruženou vidlicí, tak tam typicky dáte minimálně 160 a u některých výrobců už tam nedáte ani 160 a dáte tam minimálně 180. Takže to tak je. Existují potom i takzvaně 8palcový kotouče, což vlastně jsou 203. Tady je poměrně jako zajímavý rozkol a boj o to, čím se budou kotouče měřit, jestli to budou části těla, anebo také jako moderní evropská civilizace vynalezla, tak to jsou vlastně speciální měřící nástroje a přístroje. Typicky se jim říká třeba metr nebo pravítko. Každopádně v rámci nějakých zvyklostí, tak se pořád drží standard vlastně 203 mm, což je přesně 8 palců. Nicméně tady vzniká poměrně zajímavý rozkol, kdy třeba firma RockShox, tak ta se drží vlastně metrického systému, takže kotouče, nebo respektive oni dělají kotouče 200 i 203, ale jde mi hlavně o vidlici, konkrétně ZEP, tak ten je dělaný na 2 kg, takže tam de facto, když chcete dát 203 kotouč, tak musíte použít vlastně tenký 1,5 mm podložky pod třmen, tak abyste vlastně na tom průměru měli 203, na poloměru tak je to 101,5 vlastně, takže z toho důvodu tam na zeba musíte dát zkrátka distanční podložky. Nicméně u Foxu, tak tam se dlouho držel standard 203 mm na vidlicích, ať už je to 38 anebo 40, vlastně sjezdová, ale letos Fox představil Fox Podium, novou upside down vidlici, která je dělaná na 2 kg. Takže Fox má aktuálně dvojí standard, nebo drží dvojí standard, uvidíme, jak to bude do budoucna. No, nicméně, jdeme dál. Ten kotouč jako takovej, tak potom má různý vlastně to žebrování nebo ty vybrané místa po tom obvodu té brzdné plochy. Jak můžete vidět tady, tak tohle jsou takový spíš podlouhlý, řekněme, odvětrávací kanály, nebo de facto odvětrávací kanály, nicméně nemají za úkol pouze odvětrávat, ale ten úkol je i de facto škrábat ty brzdové desky tak, aby vlastně neustále ubýval materiál na těch brzdových deskách, protože ten materiál, který ubývá z těch brzdových desek, je reálně to, co zvyšuje tření a to, co brzdí vlastně ten kotouč. Pokud by ten materiál těch brzdových desek byl tak tvrdý, že by vlastně nic neubíralo, tak byste ty kotouče jenom leštili a vlastně by to strašně řvalo, což se vám může stát i na těch brzdových deskách, ale je to na závadu, není to běžná věc, ale o tom se budeme bavit za chvíli. Takže máme různý druhy vlastně těch jakoby škrabek, když to tak řeknu. Existují teda takhle podlouhlý škrabky, které mají poměrně, řekněme, jakoby mírný nástup toho brždění, takže když já budu mít tyhle kotouče a zmáčknu budu mít na zadní stavbě a na zadním kole a zmáčknu ty desky, tak ten kotouč okamžitě nezaklesne, ale bude chviličku prokluzovat, než si tam zkrátka jakoby vyrobí ten brzdný materiál a než se to chytne. Ale pak tady máme
kotouče, vlastně takhle ty SRAMový HS2, které jsou spíš příčný a právě v tom směru, protože ten kotouč se točí vlastně tímhle směrem, tak to je opravdu jak struhadlo v případě, když už se to vlastně vojezdí malinko. Takže tohle samozřejmě kouše daleko víc. No a s těma výřezama, tak si ti výrobci těch kotoučů vlastně můžou hrát a vymyslet de facto cokoliv. Takže někdo tam dělá samozřejmě takový kolečka nebo díry, které jsou poměrně pravidelné, někdo tam dělá nějaký ornamenty a takový pičoviny. Každopádně pokud se budeme bavit o nějakým efektivním tom tvaru, tak spíš chcete buď to standardní žebrování, nebo prostě kulatý, anebo vlastně to podlouhlý. Záleží, jaký ty vlastnosti od toho chcete a jaký od toho očekáváte. Takže tohle je právě ta věda kolem toho, jak vlastně najít ty ideální brzdové komponenty, brzdové kotouče, brzdové desky, aby to vlastně fungovalo. To, co už spoustu lidí úplně neřeší, nebo třeba netuší, že by měli řešit, a je to potom to zkratkovitý chování, který vlastně může dopadnout tak, že si zkrátka vyberete nějaký kotouč, ale on absolutně není vhodný, protože klíčový parametr je teplo. Není to, abyste ty kotouče měli studený nebo aby se nezahřívali. Přesně to, co nechcete, tak nechcete, aby ten kotouč byl moc studený a nechcete, aby byl moc teplej. Ta klíčová věc pro to, abyste měli maximální brzdný výkon a ideální brzdný výkon, tak je správná teplota. Není to ani nízká teplota, není to ani vysoká teplota, je to správná teplota. Jaká to správná teplota je? To je těžký samozřejmě zjistit, protože to kdyby věděl někdo hned, tak nad tím nemusí moc důmat a má to poměrně jednoduchý. Protože tepelná kapacita těch kotoučů tak se dá vypočítat, to je normálně fyzikální vlastně veličina, nicméně, jakým způsobem teda poznat, jak velký kotouč vlastně byste měli mít na kole. Není to tak úplně jednoduchý, samozřejmě neplatí jako nějaký zlatý pravidlo, prostě je potřeba to vzít a zkoušet. V dnešní době ty kotouče nejsou kdo ví jak drahý, vydrží opravdu dlouho, a nejlepší je prostě to otestovat na vlastním kole, na vlastní kůži, protože nikdo vás nezná tak dobře, jak se znáte vy, a tím pádem vám doslova nikdo vám nemůže doporučit, že přesně tyhle kotouče se budou určitě chovat tak, jak vy potřebujete. To si musíte doporučit a vyzkoušet zkrátka sami. Každopádně, jak na to? Ideální stav za mě je jít od co nejmenšího kotouče, co můžete na kolo namontovat. Samozřejmě za ty roky ježdění třeba, tak já už osobně vím, co mě funguje, takže to nemusím nutně zkoušet. Ale šel bych od těch zkrátka nejmenších kotoučů, co můžu namontovat na kolo, což v mém případě jsou 2 kg. Mám vlastně na kole nějaké vlastně brzdy a nějaké desky. Často se používají sintrované desky, takže mám sintrované desky na kole, mám kotouč o nějaké velikosti a o nějaké síle a o nějakém vlastně tom žebrování. Jezdím a podle toho, jak ten kotouč vypadá, tak se můžu rozhodnout, jestli dám tvrdší nebo měkčí desky, nebo spíš takhle. Jestli si nechám desky, které tam jsou, anebo jestli musím použít měkčí. V případě, že okolo té brzdné plochy mám ten kotouč takový jakoby nahnědlej, nebo béžovej až jakoby nahnědlej, tak to je správná velikost kotoučů a správně zvolené desky. A v takovém případě tam vzniká to ideální teplo pro to, aby ty kotouče a desky vlastně podávaly maximální výkon. V případě, že ten kotouč nebo ty paprsky okolo té brzdné plochy jsou fialový, tak to znamená, že ten kotouč přehříváte. V takový okamžik vy musíte vlastně, nebo v ideálním případě byste měli nějakým způsobem zareagovat, protože pokud nezareagujete a budete vlastně jezdit pořád velký bomby na tom spáleném kotouči a najednou přijedete do nějakého velkého bikeparku, kde jsou opravdu dlouhý sjezdy a není to tak jako tady v Česku, kde prostě, když jedete dlouho, tak jedete třeba jako 4-5 minut, ale jakmile budete mít 10minutovou RZ, která bude opravdu jako palba z kopce, tak tam najednou zjistíte, že vám ty brzdy vlastně nemusí stačit, protože
už když na těch menších RZách nebo tratích vlastně vy pálíte ten kotouč, který bude mít teda fialový ty paprsky, tak v takový okamžik už ta teplotní kapacita toho materiálu nemusí stačit a může se vám stát to, že vám začne přehřívat desky a v okamžiku, kdy přehříváte desky, tak vám může vzniknout plyn mezi deskama a kotoučem. Ten plyn už nebude stíhat vlastně utíkat a vy de facto mačkáte brzdovou páku úplně naplno, ale vy přes ten plyn nejste schopni domáčknout ty desky na ten kotouč. Takže prostě nebrzdíte a máte přehřátý brzdy. To může být samozřejmě nebezpečný, nicméně má to poměrně jednoduchou poučku, jak se toho zbavit. Musíte prostě pustit brzdy, nechat je vychladit a potom se snažit se nějakým způsobem zabrzdit. Tahle situace nemusí se nutně stát lidem, nebo takhle, typicky se tahle situace nestane lidem, kteří jezdí na bajku, protože si troufnu říct, že většina lidí se do takovéhle situace nedostane. Nicméně, tam, kde to je opravdu jako extrémně nebezpečný, tak jsou silniční kola. Protože na silničních kolech, když vy přijedete někam do Alp nebo do Pyrenejí, zkrátka do velkých kopců, kde opravdu jedete třeba 20 minut z kopce dolů a opravdu, když nebudete brzdit, tak to bude jako fakt kudla a fakt rychle, tak tam může nastat přesně tohle nebezpečí, který v daný okamžik opravdu je životu nebezpečný, protože pokud někde letíte 80 a najednou je tam zatáčka a vy to prostě nedobrzdíte, tak máte vlastně připraveno všechno na to, abyste zalezli do futrálu. Takže rozhodně doporučuji tohle z toho nepodcenit a rozhodně vědět, co si můžete vlastně s tím materiálem dovolit. Takže pozor na to. Možná jsem to trošku přehnal, ale určitě lepší, jak se říká, dvakrát řeš a jednou měř, že jo? To všichni známe. Takže na to pozor. Každopádně, pokud přehříváte kotouč, je fialovej, tak musíte něco udělat. To, co musíte udělat, tak nemusíte nutně zvětšit průměr toho kotouče, ale první, co bych udělal, tak bych zvýšil sílu toho kotouče. Pokud bych měl 1/8, tak bych šel do 2 mm, pokud bych měl 2 mm, tak bych šel do 2 trojek. Pokud by to ale nestačilo, pokud bych i přehříval ty 2 trojky, případně 2 mm, tak v daný okamžik bych šel zase spíš do těch tenkých kotoučů a šel bych, nebo takhle, pokud budete potřebovat být 2 kg, budete potřebovat 220, tak asi bych si spíš koupil jako 2 mm kotouče, ale můžete samozřejmě zkoušet. Zase, pokud by to nepomohlo, tak musíte jít zkrátka ještě do většího kotouče, což už, jak jsem říkal vlastně před chvílí, si úplně nedovedu představit, jak by to nebo co byste museli dělat pro to, abyste takový kotouče vlastně potřebovali. Takže na to pozor. Nicméně může se vám stát i to, což je třeba můj příklad, kdy já jsem si dal vlastně na moje kolo nejmenší možný kotouče, což jsou vlastně 2 kg. Menší tam zkrátka nedám, zep vezme 2 kg a zadní stavba motory vezme taky vlastně 2 kg. A měl jsem tam vlastně sintrovaný metalický desky. V takový okamžik já jsem de facto nedobarvoval ten kotouč vůbec. Ty kotouče byly úplně vlastně stříbrný, takže se nezahřívaly na dostatečnou teplotu. V ideálním případě tak bych dal prostě menší kotouče, dal bych 180, což by bylo fajn, protože bych měl zase menší obvodovou hmotnost a menší tu odpruženou hmotnost a tím pádem vlastně trochu efektivnější kolo, de facto, když jako ty rozdíly tam nejsou tak velký. Každopádně ty menší kotouče bych já osobně uvítal, abych mohl vozit železné desky, protože železné desky vydrží nejvíc a je to ekonomicky zkrátka jako nejpřívětivější. Zároveň mě docela vyhovoval i ten brzdnej projev, když jsem právě měl menší kotouče, tak mě osobně vlastně ty metalické desky bavily. Každopádně já osobně nemůžu použít menší kotouč než 2 kg. Můžu použít teoreticky tenčí kotouč, takže mohl bych dát 1/8, mohl bych dát 2 mm, protože já aktuálně mám 2 trojky, protože jsem je chtěl vyzkoušet. Nicméně to, co jsem udělal já, tak já jsem vzal jiný brzdový desky. Vzal jsem měkčí brzdovou směs, vzal jsem si vlastně desky, které vlastně jsou od značky Sinter,
který mají vlastně měkčí brzdovou směs. Mám tady teďka konkrétně vlastně zelený, který vozím vlastně na předním kole. A ty desky opravdu jako koušou a brzdí jako kráva. Nicméně ty měkčí vlastně brzdové desky, tak byste měli použít v případě, kdy se vám zkrátka ten kotouč vlastně nedobarvuje a potřebujete tak, aby vlastně tam vznikalo víc toho brzdného prachu, který vlastně reálně brzdí, který zvyšuje to tření mezi těma deskama a mezi kotoučem. Takže zkrátka já mám nedobarvený kotouče, ty kotouče jsou úplně prostě stříbrný, ale používám měkčí brzdovou směs, která nepotřebuje tolik tepla jako ty sintrované nebo jako metalické desky. Takže z toho důvodu já vozím vlastně neoriginální brzdové obložení. No a to je takový oslý můstek právě k těm brzdovým deskám, takže pojďme se na ně podívat. Brzdové desky, tak zase máme různý druhy. Samozřejmě každý výrobce má svůj tvar, někteří výrobci je sdílí, ale to asi není podstatný, prostě těch tvarů je mraky. To, co je důležitý vlastně, tak je materiál, ze kterého jsou vlastně vyrobeny. Ty brzdové desky tak jsou vlastně, je to kus plechu, který je vlastně tady ten vnější materiál, ten bývá typicky vlastně ocelovej, nebo má takovou nějakou jako měděnou barvu. Typicky, když má měděnou barvu, nevím, jestli to platí jako paušálně pro všechny výrobce, ale minimálně u Seramu, minimálně u Shimana, tak platí, že pokud má takovouhle jakoby měděnou barvu, tak ty desky jsou metalické, takže mají velké množství vlastně železných částic uvnitř té brzdové směsi. Ta směs vlastně tak odolává vysokým teplotám a potřebuje vlastně vyšší teploty na to, aby efektivně brzdili zkrátka na plno. Takže na to je potřeba myslet. Existují potom vlastně i brzdové desky, které jsou takzvaně semimetalické, což je, řekněme, směs něco mezi organickýma brzdovými deskama a právě tady těma metalikama. Je to prostě nějaký kompromis mezi sebou, ale neříkám kompromis jako ve špatným, ty brzdové vlastnosti nebo ty brzdné vlastnosti můžou být naprosto excelentní, záleží prostě, co kdo od toho hledá. A pak máte typicky nějaký organický brzdový směsi, který vlastně mají v sobě hodně keramiky, hodně vlastně kevlaru, případně karbonu. Jsou to zkrátka vlastně částice, které nejsou železný v žádném případě. Právě ty semimetaliky, tak to je prostě něco mezi. Pak ale existují i brzdové desky, které nemají ten plech ocelový, ale bývá hliníkový. Tohle je zase spíš jako váhová věc, nicméně z hlediska efektivity a přenosu tepla, tak určitě jsou lepší ty železné plechy. Každopádně pokud jste gramohoniči, tak tady můžete nahnat poměrně velké množství procent, který ušetříte oproti těm originál deskám, ale pořád z hlediska tepelné kapacity, tak železné plechy zkrátka snesou víc. Mimochodem hliník a ocel tak má přibližně stejnou tepelnou kapacitu na stejnou hmotnost, to znamená, když budu mít kilo hliníku a kilo železa, tak ta tepelná kapacita bude přibližně vlastně podobná, není na chlup stejná samozřejmě, ale přibližně podobná, nicméně rozdíl je v tom, že ocel takovouhle bude takováhle a u toho hliníku bude zkrátka taková. Takže zkrátka pokud máte hliníkový plech na tom brzdovém obložení, tak mnohem snadněji se ta brzdová deska vlastně přehřeje. Takže na to vlastně pozor, může to být trouble. Teď jsem to trochu odvedl, kam jsem nechtěl. Tak, jak jsem říkal, vlastně můj případ, tak já osobně vozím vlastně na předním kole vlastně ty nejměkčí brzdové směsi, což u Sintru zrovna jsou tady ty zelený. V případě SRAMových desek nebo Shimana, tak bych zkrátka vozil takzvané rezinové nebo organické desky, který ten výrobce vlastně nabízí. Sintr jako takovej tak není jediný výrobce vlastně prémiového brzdového obložení, nicméně to, co mají tady tyhle výrobci společný, tak často ten brzdný výkon bývá opravdu jako úplně někde jinde, než jsou ty originál rezinový vlastně brzdové desky. Nicméně to, že ten brzdný výkon je někde jinde a je zkrátka výrazně vyšší, tak neznamená, že je vhodný pro každýho, protože je vyšší pro mě, neznamená, že bude vyšší pro vás, pro někoho, kdo bude vážit opravdu přes 100 kg
tak v takový okamžik bych na tyhle desky spíš zapomněl, spíš bych se držel těch metalických brzdových desek. Každopádně v tomhle směru já osobně můžu doporučit to jenom vyzkoušet, ale samozřejmě opatrně. Určitě pokud zkoušíte nový materiál, tak to dělejte na trailech, kde to znáte, ne kde to neznáte, kde byste se mohli nějakým způsobem zrakvit. Takže zrovna ty brzdové desky nebo ten výkon těch brzdových desek je poměrce na výkon tak snadno dosažitelný, že si to může dovolit de facto každý vlastně vyzkoušet, co ty desky vlastně snesou. Pojďme se podívat, řekněme, na ty závady, které jsem jako nastínil krátce. Vlastně vy, když nebo můžou se vám stát takzvaně dvě vlastně závady jako takový. Jeden je fading a druhý je glazing, se tomu říká. Začneme tím glazingem. Glazing se typicky míň stává u těch železných desek nebo u těch metalických, častěji se stává u těch organických. Je to v podstatě to, že vy když jedete a ten kotouč vám obrušuje tu brzdovou desku, ale přehřejete vlastně ty brzdy, nebo jak se jmenuje, destičky, tak se vám může stát to, že ta deska takzvaně zesklovatí, nebo říká se, že zesklovatí, což je jako český vlastně překlad. Stane se to, že ta plocha té brzdové desky je úplně lesklá a je strašně tvrdá, takže rozhodně nedoporučuju dělat to, že když pojedete nějaký dlouhý sjezd, tak pak vezmete flašku a polijete to vodou. To je to nejhorší, co můžete udělat. Určitě to nedělejte. Sice je to sranda, ale jak kdy, řekněme. Pokud potom ještě potřebujete sjíždět nějaký kopce, tak bych to určitě nedělal. Ta vrstva v podstatě vypadá jak glazura na keramice, proto se tomu říká glazing. A de facto, když se vám to stane na těch deskách, tak ty desky můžete vzít a vyhodit, protože ten povrch té desky je tak tvrdý, že ten kotouč vlastně nebude schopný obrušovat tu desku vlastně dál a de facto vám to bude jenom prokluzovat. A strašně to bude řvát. Pokud vám to vlastně řve, tak máte dvě možné varianty závady. Buď to máte zaglazované ty desky, anebo je máte mastný. Ty zvuky nejsou stejný, ty zvuky poznáte. Je to opravdu jiný. Takový ještě trik vlastně, když máte mastné desky, tak to poznáte podle toho, že ta plocha je taková jakoby tmavá, zatímco v případě zaglazovaných desek, tak ten povrch je zkrátka lesklej. V případě, že nebo to by byla vlastně jedna závada, která se vám vlastně může stát při tom brždění. To znamená zaglazované desky, které jsou úplně hladký a ten materiál odtamtud neodchází. Můžete to vzít a zahodit. Ta druhá, tak tu už jsem nastínil, a to je fading. To v podstatě vám vzniká plyn, který zase častěji se děje právě u těch organických desek, protože ty organické desky zkrátka nejsou dělané na extrémně vysoké teploty, na to jsou dělané ty metalické, případně semimetalický, ale spíš pouze ty metalické desky. Zkrátka, když vy pojedete, budete mít vlastně měkký desky, tak ta pryskyřice, která drží vlastně ten brzdný materiál pohromadě, tak se začne jakoby odpařovat, nebo neodpařovat, ani ne doutnat, to je taky blbý slovo. Teď mě nenapadá lepší slovo. Zkrátka budou ze sebe vypuzovat ty brzdové desky takovej plyn, který vám vlastně oddálí tu brzdovou desku od toho kotouče. Ten rozdíl, nebo to oddálení je v rámci vlastně 10 mm. To není tak, že by vám to úplně vysunulo ty desky vlastně zpátky do pístku nebo do třmenu, ale v rámci 10 mm tak vám zkrátka oddálí ten kontakt a ten kotouč vlastně navolno proplouvá a vy vlastně natvrdo mačkáte páku, kterou máte úplně zahamsnutou a přesto pořád zrychlujete. V takový okamžik si můžete vsadit na to, že se vám děje přesně tahle jakoby závada. Ona to není závada, je to vlastnost vlastně těch materiálů, takže nemůžete zkrátka očekávat od toho, že měkké brzdové desky budou mít stejnou tepelnou kapacitu jako úplně tvrdý vlastně metalické desky, které zkrátka fungují jinak.
Samozřejmě pak tady ještě hrajou roli, řekněme, počasí, protože když bude samozřejmě zima, nevlídno a humus, tak typicky vlastně sice ty metalické desky tak vám v takovém počasí vydržej, nezničí se tak snadno a tak rychle a máte vlastně větší šanci, že vám nějaký materiál zůstane v rámci toho brždění, což takové podmínky není úplně složitý zažít. Zažil jsem je loni vlastně třeba na špičáku na závodě, který byl opravdu těma podmínkama fakt jako šílený. A v takový okamžik, kdybych měl vlastně metalické desky, tak bych byl jako dost v prdeli, protože bych nebyl schopný vlastně brzdit. Jednak jsem měl úplně stuhlý prsty, takže jsem neměl úplně cit na to brždění. A druhá věc je, že jsem měl ale vlastně organické desky. Vepředu jsem měl zelený, vzadu jsem měl modrý od Sintru. Ty zadní desky vlastně, tak ty po tom víkendu tam prostě byly pryč, ale byl jsem schopný vlastně efektivně vlastně brzdit. Takže když je vlastně zkrátka jakoby studenější počasí nebo je hodně vody, tak samozřejmě ty měkčí brzdové desky budou fungovat líp, ale nevydrží tak dlouho. Prostě může se vám stát, že opravdu při správných podmínkách tak ty desky za jeden víkend vlastně vojezdíte tak, že tam vlastně nebudou žádný. Takže s tím je zkrátka potřeba počítat, tak to prostě je. Takže na to vlastně pozor. No a myslím, že jsme se dostali ke konci dnešního tématu. Snad jsem na nic nezapomněl. Kdyby jo, tak mi to určitě připomeňte dolů do komentářů. Já vlastně příští týden nebude video o brzdách, příští týden bude jiný video. Každopádně bude to tak proto, aby byl čas vlastně zareagovat na případné připomínky. Pokud by vám něco chybělo nebo nebylo něco úplně jasný, tak mi to napište dolů do komentářů. Buď k tomu doplním video, nebo se vám vyjádřím v těch komentářích a uvidíme, jestli bude potřeba vlastně nějaký třetí video. Tak, já vám děkuji za pozornost. Pokud jste to dokoukali až sem, tak vám moc děkuju. A určitě mi dejte vědět, pokud jste se naučili něco nového, případně určitě mi dejte vědět, pokud jste se nenaučili nic nového, tak to mě taky zajímá, rozhodně budu rád, když budu vědět vlastně, komu tady mluvím do kamery. Takže určitě mi dejte vědět, budu rád za jakoukoliv vaši zpětnou vazbu. Pokud byste měli nějaký dotazy, tak mi to napište do komentářů. A já se budu těšit u dalšího videa zase za týden. Určitě, pokud máte rádi tento typ videí, tak dejte odběr. Opravdu mě to může pomoci i dál do budoucna vlastně v rozvoji tohoto kanálu. Takže ještě jednou díky a mějte se hezky a zdar.